Takže já jsem úplně nadšená ve firmě Lumko Česká skalice a mnoho šikovných zaměstnanců a skaličáků tady dnes zkouší ve workshopu zdarma vyrobit krásný taburet. To je česká firma, která má dnes 20 zaměstnanců, je tedy osobou České skalice a děkuji moc za to, že tady tyhle výrobky pro nás děláte. To je úplně tak a čeky prostě jsou tady. Ale ať to bylo. Děkuji pro Inko, za to, že mi zprostředkovala tenhle ten zážitek. Včera jsem na den otevřených dveří a mohla jsem si vyrobit takovýhle krásný taburet, samozřejmě teda ne úplně od základu, ale od čalounit. A to je to, proč jsem přijela, co jsem si chtěla zkusit. Krásný.